ovál, aby si vyzvedli malé pozornosti od pořadatelů, to znamená Speedway klubu Chabařovice. Všichni účastníci 125, prosíme, přijďte na dráhu. Vážení diváci, všem chci poděkovat za vaši účast, jsme velmi rádi, že jste přišli a nyní potlesk pro posledního účastníka, nevím, jestli ho zde máme, Patrika Mikela. Máme tady Patrika Mikela, nebo nám odjel? Páťo, raněnej. Pro nezúčastněné chci informovat, Patrik Mikel se bohužel nemohl zúčastnit podniku, což je... Bolí tě ruka, noha, ale my ti chceme pogratulovat, i když jsi přijel až z Březolu. Vážím si toho, jsme rádi, že jsi přijel. A tady máš cenu smolaře. Mikel, 13. místo. Na 12. místě, jež už bojoval jako lev, Lukáš Kovařík, soukromý jezdec. Zatleskáme Lukášovi Kovaříkovi. Dáme tašku, prosím. Maminky, Martino, tačím. Takže Lukáš Kovařík získává tašku. 11. místo. Milánek Chabce. Potlesk pro Milánka Dobijáše a třetího účastníka zároveň. Takže dáme jednu taštičku. Tak gratulace od rozhodčího pana Topinky, od Křikavy a náš cenu od pana Zdenka Holuba, který zde závodil, a nejmladšího účastníka dostal taštičku plno stříbrných a blízkavých věcí pro maminku. Tak a jedeme 10. místo, Filip Šifelda, Chabařovice, potlesk! To stejné, teď je to. Také dostane taštičku blízkavých věcí pro maminku. Pro mě. No. Takže jednu taštičku, prosím. Takže 9. místo si vyjezdil Filip Hájek z Prahy. Potlesk pro Filipa Hájka. Můžeme? Gratulace od rozhodčího pana Topinky a pana Křika. 8. místo Josef Novák Pardubice. Potlesk. Josef Novák přijel, viděl, zvítězil. Tak. Dáme taštičku s upomínkovými předměty od sponzorů. Sedmé místo. Máme tady mezinárodní účast. Igor Kopěc, Polsko. Igor Kopěc přijel, aby mohl závodit tady v Chabařovicích. Jel ohromnou dálku a také si toho vážíme. 6. místo. Připraví se také cizinec Selina Liebmann. Selina Liebmann, 6. místo. Holčička, krásné něžné stvoření a podívejte, pokořila své soupeře a stoupne si na příčku s číslem 6. 5. místo. Úžasný závodník a soupeř Krištof Rybář z Osečné. Zatleskáme. Dneska bojoval jako lev. Viděli jsme krásné jízdy, krásné rozjížďky i se staršími soupeři. Krištof Rybář je 4. místo a velký potlesk pro srdcaře Adama Fencla z Chabařovic.
Adam Fencel se dneska nebál, nebyl dneska vozem Bůh a držel první místa, co to dalo. Krásný úspěch, Adam Fencel 4. místo. A jdeme do finále. Nejlepší z nejlepších, 3. místo a opět velký potlesk. Vašek Werner z Chamařovic. Opět krásnou trofej v podobě věnce, šampusu, taštičky a gratulace a koláče z pekárny Chabařovice, na který se už každoročně všichni těší. Takže Vašek Werner na stupínku a přebírá trofej od rozhodčího pana Topinky. Zatleskáme. A teď si myslím, že bude taky velký potlesk, jelikož přivítáme na postupínek číslo 2 Michalu Krupičkovou! Michala svůj. A kdo je fanoušek Míši, tak ji za chvilku uvidí i na závodu 500. Michala Krupičková dneska druhé místo. A máme... Ještě nemáme, jelikož přebírá Míša koláč, stříbrný věnec a taštičku od sponzorů. No a co bude teď? Prozradíte mi to? Kdo to bude? Michal Škurla, první místo! Je to tak. Opět trojnásobný mistr republiky Michal Škurla obhájil svůj titul s závodem v Chabařovicích a ukázal své vlohy. A Michal Škurla získal sodabar od sponzorů Šumavský pramen. Ještě dostáváte trička s logem Speedway Club, abyste na Chabařovice vždycky dobře vzpomínali. Máme tady od sponzora, od Zdenka Houba. Obrázek od Zdenka Houba. Druhé místo. Tady Monster autobus. Dále holítka. Chlapi už se brzo budou holit od firmy Wilkinson, krásný. A tady máme jedno malé překvapení. Vypadá jako, že je od Ježíška, ale je od úplně nejmladšího, nebo pro úplně nejmladšího závodníčka. A to Davídka Gakše, kterému je 5 let. Velký potlesk! To bude jednou velký závodník. Gratuluju. Takže ještě uděláme